Ahojte všichni, zdravím vás u dnešního videa a dneska je to slíbený řasový celkově video. Chci s váma tady probrat dobrý řasenky, špatný řasenky a nějaký séra na řasy. A tohle video mě napadlo hlavně z toho důvodu, že já už nějakou dobu, bude to zhruba 8 týdnů, zkouším a testuju nový sérum na řasy. A chci se s váma podělit i tady o tyhle věci. Takže měla jsem možnost vyzkoušet sérum a přímo sledovat jeho vlastně posun v tom, jak na ty řasy působí. Takže jednak vám řeknu svůj subjektivní dojem. Jednak se vám tady budu snažit nahrát fotky, co jsem si fotila v průběhu toho měření vždycky do mobilu. A nevím, jestli to ale nějak bude vidět, protože prostě jsem si přiložila vždycky pod řasy papír. Napsala jsem tam datum, kdy to měřím, abyste viděli ten posun a nevím, já jsem se ještě zpětně na to nedívala, jestli jako na tom papíře to bude pořádně vidět. A hned bych teda uvedla, o který sérum se jedná. A jedná se tady o tohle sérum od Rima Space Lash. Je to klasický sérum se štětečkem na konci, malým aplikátorkem, děláte si linku jednou denně, oni ještě upozorňují hodně otřít. Vyloženě oni mě tedy upozornili na to, ať to zkouším minimálně 8 týdnů, aby byly opravdu jako ty maximální výsledky. Já vám musím zodpovědně říct tady k tomu séru, že jsem viděla maximální výsledky, teď zrovna je na očích mám. Mám obyčejnou řasenku z drogerky na sobě, úplně maximálně mi narostly spodní řasy. Samozřejmě si zase ukážeme nějaký záběry zblízka k tomu a i ty vrchní. Jak už jsem říkala milionkrát, já si nemyslím, že řasy můžou vám narůst jako hustější nebo delší, než je jejich přirozený potenciál, s kterým jste se narodili, stejně tak jako vlasy, já mám prostě řídký. A mohli byste mě pomalu spočítat, jako kolik jich na hlavě mám, na rozdíl třeba od všech, skoro všech mých kamarádek, který mají plnou hlavu vlasů. No a zkrátka ty séra fungují tak, že umí podpořit ten jejich maximální potenciál a ještě podpořit to, aby nevypadly dřív, než musí. To znamená, že působí plněji, dorostleji, delší, hustší a vlastně tohle všechno je možný s nima udělat, ale nebudou nikdy, že by vám narostly prostě pod obočí. Nebo nějaký prostě úplně extrémní od 5 cm delší řasy, jako když si je nalepíte. Já vyloženě vidím ta tmavá část mých řas, že dorostla do nějaké délky a pak mi začaly ty světlé normálně úplně jako blond konečky. Jsem začala jako vnímat, ale fakt musím říct až odstupem třeba týden před tady tím točením videa. Takže jsem normálně, když jsem ty řasy přiložila na ten papír, já ani nevím, jestli to jako pořádně tam bude vidět, protože na bílém papíře, tak jsem viděla, že mám nějakou délku prostě tmavých řas a pak mi dorostly prostě moje úplně světlý blondiaty jako, nebo ne pak na konci, ale jako by už to rostlo takhle. Na konci to mám jako fakt úplně do délek, dorostlé, nádherné, nemám žádné mezery v řasách. Je pravda, že se míň řasenku, podstatně míň, spíš používám různý tmavý tušky kolem očí a jdu. Takže i jsem jako nezatěžovala nějak extrémně ty řasy v té době, kdy jsem to sérum zkoušela. No ale za mě teda je tohle sérum funkční a můžu ho za sebe doporučit úplně s klidným svědomím, že když ho budete vytrvale denně jednou používat těch 8 týdnů, jak oni doporučujou, tak určitě byste měli vidět výsledky, pokud vyloženě se špatně neodličujete, denně nepolácáte tuny řasenky, nespíte s řasenkou na řasách a tady tyhle ty věci, které samozřejmě sérum vás od nich jako nezachrání. To prostě pak způsobuje lámání řas a tím pádem jsou furt jako blbý. Ale pokud se o ně budete starat, jak máte a budete tohle sérum používat, tak za mě musím říct, že při tom všem, co jsem vyzkoušela, tohle je skvělý. Pak teda, když jsme u sér na řasy, tak velice milé mě taky překvapilo z řady tohle sérum. Ono, abyste se nedivili, nepoužívala jsem je zároveň, nebo nějak se nekryly ty efekty a výsledky. Ale tím, jak jsme se dlouho neviděli, tak jsem stihla vlastně používat tohle sérum nějaké, já nevím, 3 měsíce. Pak jsem měla pauzu a pak vlastně jsem začala intenzivně v létě používat tohle nový. Takže úplně obdobně bych mohla mluvit i o tomhle séru, taky vám ho doporučím, můžete na něho mrknout. Asi v něm jako nenajdu nějaký podrobnější rozdíly v tom efektu, spíš v tom, že tohle jsem fakt pravidelně sledovala, takže tam jsem si jistá a tohle mi prostě přišlo dobrý, že ty řasy nebyly vylámaný, byly hezký, byly vyživený. Takže tohle taky můžu za sebe doporučit. No a za dobu, co jsme se neviděli, jsem vyzkoušela samozřejmě dardu řasenek. I když jsem se jako moc nelíčila, ale víte, že mě to furt láká a spíš to beru jako takový jako pokusná věc, která mě baví jako testovat a zkoušet.
Takže bych chtěla tady uvést svoje topky, jak mám tady tři varianty, takže i cenově si vyberete. A pak teda na závěr dáme i, který mě jako zklamali a byly jako fakt jako těžce nic moc. Začala bych asi drogérkou. Obrovský dojem na mě udělala tato černá Lash Sensational Sky High řasenka od Maybelline New York. Díky kartáčku, že se s ním naprosto skvěle manipuluje na řasách, dostanu se i na ty nejhorší, který mám skoro srostlý s těma spodníma v tomhle místě. Vy už to, kdo mě znáte, koukáte na mě dlouho, víte, že já mám ty řasy prostě spodní, mám mega dlouhý a motají se mi do nich takhle ty vrchní, tady na kraji, takže se mi blbě manipuluje, natáčí ty řasy a podobně. Tahle řasenka krásně umí díky tomu super kartáčku to hezky vytáhnout všechno. Koupila jsem si už druhou za dobu, co jsme se neviděli, což jako u mě není úplně zvykem, já se většinou snažím šáhnout po něčem novým, zkusit něco novýho, ale tohle mi nedalo, protože dělala tak skvělý řasy, že jsem prostě neodolala a zase jsem do ní šla. Pak tady navážu na high-endovou řasenku, ale naprosto úžasnou a povedenou a topku, skvělou řasenku, absolutně. Po tom failu s tou magnetickou, co jsme tak nějak taky proběhli s tím všichni, tak Benefit vyšel tady s tou Fun Fest řasenkou. Má i parádní teda balení, což víte, že já jsem na ty detaily, ale není to důležitý. Má parádní kartáček. A musím říct, jsou teda trošku jiný tyhle dvě. Úplně topka je, když je zkombinujete, protože tahle je vyčeše a udělá dlouhý Maybellinka a tahle tomu dodá úplně ještě všechno jako o dimenzi, víš, když to tím pak projedete nahoru. Takže i šířku obalí je, neslepí je, nejsou hnusný, voťápaný, mají krásný konce, jsou dlouhý, jsou natočený, drží to natočení celý den. Pokud, samozřejmě já mám řasy takhle dolů, mi rostou, sice hezky, ale úplně dolů, měla jsem tak vždycky, takže já natáčím teda až po té první vrstvě řasenky, protože i líp se mi pak manipuluje s těma kleštičkama, než právě do těch přírodních řas, kdy mám různě ještě jako mezi sebou. Takže já natáčím vždycky po první vrstvě, když zaschne a pak jako dodělávám tu řasenku tak, aby se mi líbila. Tohle je absolutně úžasný a tohle kombo je za mě úplně best. Teď bych ještě ukázala věc, která je taková netradiční, ale já jsem si ji v posledních letech fakt oblíbila a pravidelně to sem tam jako použiju, jako na nějaký významný akce nebo vejlet, kdy se chci cítit hezky nebo něco takového. Tak mám tady tohle kombo, vy to určitě znáte, oni se dělají v různých baleních, já mám i nějaký černý. Takže tohle už jste asi u mě viděli, to bylo ještě ze spolupráce, co jsem kdysi zkoušela, nebo to nebyla placená spolupráce, ale prostě zkoušela jsem tady tu kosmetiku Quibest. A to je ta double maskara, vlastně, že máte ty chloupečky a takový ten transplantační gel, oni tomu říkají. Takže dáváte gel, chloupečky, gel, chloupečky, gel, chloupečky, dokud nemáte prostě řasy úplně jak mrkací panenka. No a to bylo to původní, to už jste u mě viděli i na videu. No a teď jsem si nově to překoupila, zase transplantační gel a natural fiber. Od jiné značky, Release Beauty se to jmenuje, jestli najdu odkaz, dám vám to pod video, asi jsem to brala z Joom, ale určitě to najdete i kdekoliv jinde, tady z těch AliExpressů a podobně. A tohle je prostě skvělý, když chci něco navíc. A upřímně jsem zjistila, že krom nějakých videí na YouTube nebo na ten Instagram líčících, já nerada jako nosím nalepený řasy. Není to moje jako přirozený, vadí mi to tam, i když to umím dobře nalepit, vypadá to skvěle kolikrát, tak je to opruz, já to pak sundám, mám to někde tam měsíc v koupelně nebo někde jinde, takže všude mám takhle řasy, nechce se mi to jako čistit a jedno s druhým prostě mám radši, když ty moje řasy jsou krásný, pak to odlíčím a mám večer klid. Takže tohle z toho vám ty řasy fakt nastaví, i když neříkám, že to je vždycky jako esteticky úplně dokonale nádherný, někdy to je takový jako trošku ty řasy takový messy, ale je to parádní efekt, takže určitě můžete zkusit, pokud máte jako extrémně krátké řasy, tak to není ani nic drahýho a postačí vám pod to právě jakákoliv obyč řasenka jako základ, já tak vždycky začínám a pak jedu teda na vlastně od půlky řas dál, si protahuju tím gelíkem a je to parádní. A já bych vám ještě děsně ráda jako doplnila tady v tom videu něco, co mi úplně vyvstanulo, když jsem tam mluvila o péči o řasy, tak takovou vsuvku. Nebude se jednat teda ani o řasenku, ani o nic jiného, ale bavili jsme se tam o
tom, že záleží, jak se o ty, no, nočník za sebou, pardon, jak se o ty řasy staráte, odličujete, jak se lámou, nelámou i vaší péčí. No a právě do toho mi přišlo úplně super ještě mrknout s váma tady na ten polštář, co mám za sebou. A je to teda tady tenhle ten vykrojený polštář, už jste ho určitě zaznamenali, já to mám teda pomačkaný, protože to mám čerstvě vypraný, ten potah. A je to ten perforovaný, že když do něho vlastně takhle dáte hlavu, tak se vám neskrabatí jednak obličej, takže to má předcházet jako i vrázka, a jednak to má právě i tu funkci, že to předchází lámání řas. Takže mi přišlo vhodné to i semka do videa dát. Má to i takovou výsuš, kdybyste ho potřebovali trošku vyšší, ale mě to právě s tím vyšším nesedělo. Já jsem tam nedokázala ten krk jakoby dát dobře a vyváženě, aby mi to sedělo, takže jsem vyndala si tu vložku. Tak a teďka teda ještě to srovnání, takhle vlastně se zaboříte do polštáře, tak vidíte jakože, jak to skrčí tu tvář a fakt jako i ty řasy, i teď právě jak mám tu řasenku a mám je takhle mega dlouhý, tak cítím, jak mi to tam vadí, ten polštář, jo, že to vlastně fakt jako není ono a tady to dělá ten zhyb i na té tváři. Takže takhle nějak to vidíte, není zhrnutá ani tvář, ani nejsou, ani se nedotýkají ty řasy vůbec. Že to mi přijde fajn a je to teda mega pohodlný i na spaní, na zádech, protože ten polštář má všechny možné zóny na to, jak se převalujete a tak. Má super tu pěnu, která se fakt jako vrací rychle, mrkněte i na video, co jsem dělala krátky na Instagram. Tam to i víc ukazuju se štěnětem. Takže je to takový rozkošný. No a tím se dostáváme tady k partě neúspěšných řasenek, které vám nedoporučím, a i kdybyste je viděli za 50 Kč ve výprodeji, tak si prosím nekupujte, je to úplně, úplně zbytečný, anebo je potom použijete vložně jako podklad třeba pod jiný řasenky, ale určitě ne jako samostatně, že by byly nějaký dobrý na řasách. A každý máme jiný řasy, ale moje nejsou úplně jako jednoduchý na řasenkování, ani na manipulaci s kartáčkama, ani na to, aby udrželo natočení. Nemám ráda, když jsou celý, když vypadají kratší, než jsou ve skutečnosti například, nebo když se obtiskávají pod bokem. Jo, protože vidíte, že jako ještě kor po tom seru mám ty řasy pod bokem úplně mega jako dlouhý. Takže tahle je úplně blbá, stala sice pár korun v Biedronce a je to Evelyn Cosmetics, od nich já mám spoustu věcí ráda, neháním Evelyn, Evelyn je skvělá značka podle mě, ale tahle se nepovedla, je to 3D Glam Mascara Effect Long and Curl Up. Nenatáčela, neprodlužovala, je to taková úplně divnořasenka a vypadá úplně, úplně, mi připomíná, a v, ne v dobrým, 2000 kalorii od Max Factor, která se úplně podělala a vůbec nefunguje jako ta 90-ková 2000 kalorii, která dělala úplně brutální řasy. Tak tohle je podobně, to suchý, má to blbej kartáček, blbě se s tím maluje a vůbec to nemá tendenci nějak jako plnit nějaký fajn efekt. Pak se tady přeje další Evelyn Fail řasenka. Ta mě mrzí a je teda dobrá jako podklad. Pokud máte rádi tmavý podklad, že si jako nejdřív rozčesete a hezky nachystáte řasy a pak jedete něčím, co máte rádi, co tomu jako dodá šťávu, tak tohle je skvělý jako na to pročesání. Má takový zajímavý prostě kartáček banánkovitej, pročesávací, a už bych si ji znova rozhodně jako nepořídila, je to zbytečný. Pak tady máme Physician Formula, úplně šíleně blbou řasenku, má nádherný obal, ale nevím, jestli je tak moc přírodní to složení, protože přírodní řasenky většinou jsou jako debilní a myslím, že jsem neměla ani jednu, která by fakt jako dobře udělala řasy. Tohle je zase 2000 kalorii v ledě modrým, nádherně voní, to musím podotknout. To je opravdu, opravdu krásně parfumovaný asi těch přírodních ingrediencí. Butter Blowout maskara. Ne, za mě ne. A je to fakt takový to, jako že fakt máte ty řasy jako horší než svoje, kdybyste se neřasenkovali. A teď tady děláme na velký moje osobní zklamání, protože jsem si říkala, jak to bude boží. Takže Telescopic Lift, já jsem kdysi ty teleskopický, ta stříbrným obalu byla naprosto topková, dělala nádherný řasy, ale oni prostě jsou v drogerkách děsně drahý, takže já po nich fakt jako moc často nešahám, nekoukám po nich, protože jsou zbytečně drahý na to, kolik mě toho projde rukama. Tak je zbytečný pro mě investovat tady 4-5 stovek do řasenky. Fakt jako už to nedělám. A jedině, kdyby to byl nějaký jako mega, mega vegózní objev, jako tohle třeba, tak samozřejmě zainvestuju, ale jinak to jako ztrácí point. A už ztrácí u mě úplně point tyhle věci zkoušet. Protože se snažím spíš najít něco jako skvělýho, ale za dostupnou cenu.
Tak, já jsem teda očekávala, že ten efekt i podle popisu, i podle stylu řasenky bude fakt podobný tý Sky High a že si uděláme, měla jsem to tak jako i navržený, dokonce to mám i natočený někde, nepoužitý. A já jsem plánovala, že vám udělám na jednu oku Sky High a na druhou tuhle sto a budou to jako úplně dvě mega šíleně dobrý jako efekty řasenek, každá má jiný kartáček a jsou trošku jiný. No ale tato mě prostě tak zklamala, že jsem s ní fakt zklamaná. Ona mi fakt ty řasy jako usekne na konci, neprotáhne, sice jsou rozčesaný, ale každá si chce jít jako úplně jinam. Ta řasa jsou jako hodně oplácaný, takže působí tak jako, že se neumíte nařasenkovat, že vám ta řasenka nesedla. Zkrátka mě nesedla a nemyslím si, že to je něco, co byste museli tolik peněz dát, když můžete koupit tuhle od Maybelline. Takže já doufám, že tahle krátká sondáž do řasenkových věcí byla pro vás prospěšná, že mi dáte svoje objevy a tipy, o kterých třeba nevím a měla bych je vyzkoušet a poslat takhle přes video dál pro vás ostatní. Pod video pište mi tam vaši úplně topkovou aktuální řasenku, kterou jste používáte a je opravdu geniální. Budu za všechny vaše tipy ráda. A u tohohle videa už to bude ode mě dneska všechno. Těšte se na další, protože budou. A já se taky těším a děkuju za krásný komentáře pod posledním videem. Mějte se krásně, buďte zdraví a čau.